Krásný den, vítám vás u 26. dílu Brýlí od Hasmanů Co vidět. Dnes se podíváme na bývalý zajatecký tábor Hrolava. Ten najdete ukrytý v lesích Karlovarského kraje, v oblasti Vřesovišť a Močálů, nedaleko Přebuzy. Výstavba areálu započala roku 1940 a byla dokončena roku 1942. Celý komplex měl rozlohu asi 1 km². Protínala ho cesta, po jedné straně byla továrna na zpracování rudy, úpravna, bazén pro zahušťování kalů, těžní věž, trafostanice, ale i zámečnické a elektrodílny, kovárna, krejčovská a obuvnická dílna, konírna, správní budova a další budovy. Na druhé straně byl zajatecký tábor rozdělený na dvě části. První byla pro Sověty, ta druhá pro Francouze, Italy, Řeky a další. Nyní se nacházíme ve skladu cínového koncentrátu, vedle kterého se nachází skladovací plocha s nákladovou rampou. O tomto místě kolují i nepodložené legendy. Údajně se ve zdejších tajných podzemních dílnách vyráběly součástky pro rakety V2. Další mýtus je, že na zdejších zajatcích byly prováděny pokusy a že v nedalekých Močálech je utopený tank. Novodobější je historka o tom, jak socialističtí pohraničníci dostali hlášení, že k lágru míří auto se západoněmeckou SPZ. Když hlídka dorazila do tábora, našla na jednom místě čerstvě vykopanou jámu. Hraniční přechod Rozvadov potvrdil, že tudy před krátkou dobou auto projelo. Co si posádka auta z Rolavy odvezla, zůstává záhadou. Fakta o důlním díle jsou ale jasná. Známý je i způsob ukončení těžby a prací vůbec. Koncem války postupovala přes Sauersák demarkační linie. V té době nastal rychlý a hromadný úprk dozorců a následně i vězňů. To, že úprk musel být opravdu rychlý, dokládají i plné násypky. Nyní již přicházíme k samotné továrně. Jak vidíte, násypky v továrně jsou stále naplněné horninou. Nyní se nacházíme uvnitř továrny, kde se ruda upravovala.
Nyní se díváme na bazén, který sloužil ke zušťování kalu. Vracíme se do skladových prostor, kde jsme dnešní video začínali. Tím už pomalu ukončíme prohlídku továrnou a půjdeme se ještě podívat na místa, kde stál zajatecký tábor. Nyní se nacházíme ve vrátnici, u které byly garáže a stáj. Ruina jednoho ze skladovacích objektů. Vstup do jedné z vězeňských cel. Pod zajateckým táborem se nachází Rolavský rybník, od kterého se s vámi z 26. dílu Brýlí od Hasmanů loučím. Příští týden se půjdeme podívat na Vlčí jámy, což je skalní útvar u Horní Blatné. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like a pokud se chcete dozvídat o našich dalších videích, tak můžete dát odběr i se zvonečkem. A příští týden v úterý se na vás těším u dalšího dílu Co vidět.